Konnichiwa mina u hry SEO Memory Defrag, je to u první video s mojím avatarem, kterého teď jsem začal používat nedávno a uvidíme, jak to bude u ostatních her. SEO Memory Defrag je první s tímhle avatarem, tak uvidíme, jak to dopadne. Máme tady po dlouhodobě scout, je to opět jenom scout video, těch scoutů je tu spousta, neboť blíží se Vánoce, takže tu vánoční scout je dokonce prosince, ani prosince ještě není, dneska je 29. Ještě listopadu, takže víc jak měsíc zatím. Pak tady máme nějaký Fire Element scout, kde máme Alice, Leafu a Makoto, úplně super postavy. Pak tu máme Black Friday scout, tomu jsem zkoušel. Pak tu máme ten scout, je to postava, která se objevila, nebo se objevuje v SEO Alistation Rising Steel, v druhé mobilní SEO hře, takže tam je. Takže i v Memory Defrag super, pak je tady nějaký Secret or Arcana, nějaká elfské království nebo něco. Ale my se dneska zaměříme na ten. Za mnou už vidíte pozadí, že je i Asuna. A je to Flash of Light Among the Flowers, kde vlastně Asuna má outfit vzhled Alice. No ale to není jediný scout, který si dneska dáme. My si dáme ještě další, tenhle ten taky si nedáme. Dáme si Warriors with Weapons from Old Worlds, což je vlastně stejné jak u té Asuny, kde vlastně Yu-Gi-Oh má zase vzhled Kirita. Outfit Kirita, Alice má oblek Asuny, no a Yuki má oblečení těch studentů na té akademii, které jste mohli vidět v Alistation sérii. Nevím, proč tu není Kirito v jiném outfitu, třeba od Yuji'a, no, myslím, že Yuji'a jsem říkal, nevím. Myslím, že tady byl, ale OK, nevím. Takže my jdeme na to. První dáme tu Asunu, dáme první multi, 625 Memory Diamonds. Tak, něco by tu mělo být a pak dáme druhý na tam ty po druhé postavy. Chtěl bych určitě tu Alice a Asunu, nic jiného. Tak, vidíme. Tak, pojďme. Tady nebude asi nic. Dobrý. Že by? Je tu ta 7. OK. Možná bychom si dali solo, uvidíme. Dobrý, pojď. Aha, ten Lux. Lux. Nic. Asi tady nebude Asuna. Tak, co tady bude? Bude to něco? Ne. To není dobrý. OK, pojď na Asuna. Synom. Pětková synom, kterou ještě nemám, vohol. Kibou, tak. Pojďme. Ne. Ale diabel. Takže nezískali jsme Asunu, získali jsme Sinon, což jsem se zklamaný. Jdeme na ten druhý. Jdeme na ten druhý, kde vlastně máme toho Yuji'a a Alice a Yuki. Tak jdeme na... Myslím, že to je Yuki, ne? Umej stejné jméno. To je s tamtou. No to je jedno. Myslím, že to je Yuki. Tak jdeme na to. Tak tady teď něco je, animace, ale tam bude jedna z těch nových postav. Ale? Mohla by být? Sači. Tak nic. Tak, co to bude? Yuji jako. Yuji'o v Kiritově outfitu, tak aspoň jedna z těchto čtyř nových postav. Ještě bych já se chtěl ten dívčí charakter, Alice nebo Asunu.
Kipo, ještě to bude něco. Tak, co? Bylo velké lavědem scoutu dostat dvě postavy. Ale jo, tak to tady bude. Sinon. Na co Sinon mám velký lag, nebo já nevím. Mám nějaký drop rate? Drop rate na Sinon? O, to je nějaký extra scout. Já si srandu. What? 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 Druhý scout, ve kterém se dostal dvě Sinon, z toho jednu už mám, tady druhou nemám, a novou postavu Yujia v Kirito outfitu. 242 Memory Diamonds, tak si dáme dva, u každého si ještě dáme jedno solo, protože si chci šetřit na ty vánoční. Jsou to vánoční prostě další postavy, které jsou nové, tady ty, tady vidíme Argo, Yuki a Asuna plus Kirito, který je limitajmový a už byl každým rokem, myslím, takže OK. Mají nové hlasy pro asistenci, Crossing Skill, Autoparty a Cancel Stun. OK. A je dokonce vlastně prosince. Tady Fire Element to nedáme. Takže mám co dělat. Takže dám si tu solo. No tak Asuna nic. Jako není vyloučeno, že to v budoucnu ještě znova nebude, nebo že to nezískáte, jo, to šance tady v pořád je. SL Memory Refract jsem se nesetkal s těma postavama, co jsou ve scoutech, takže byste je nemohli získat. Pokud se teda nejedná tady, jak je limitovaný Kirito, který je fakt jenom na Vánoce, anebo ty medal nebo ticket postavy. A my si tu dáme ještě tyhle ty. Takže ani jeden divčí nový charakter, nic. Zbytek si budu šetřit na ty vánoční, nebo na ten Fire Element, tam ty Makoto a ta Lisbeth tam byla? Ne, Leafa a Alice, to nevypadají špatně, takže ty bych to taky. No bohužel, takže jako vždycky, ti z vás, co jste zkoušeli scout na jeden z těchto scoutů, takhle, na Asunu jako outfitu, oblečku Alice, jako rytířka Integrity, nebo na tyhle ty tři postavy, kde vlastně Yujiro jako Kirito, černý šermíř Kirito, nebo Alice, která jako blesková, nebo jak si ji říkalo? Blesková něco, já to už nevím. Je, Alice má outfit Asuny, no a Yuki, která má outfit jako studentka té školy v Alice Station. Takže to by bylo všecko, můžete se pochlubit, můžete napsat, co jste zkoušeli, a to je ode mě z SMB Frag jako vše. Já se s vámi loučím, Šfrý. Čau!